Tak schválně, máme tady nějaké super zajímavé zprávy ohledně úžasné to ukrajinské fronty, nebo nazýváme to ruské fronty, fronty ruské federace. Možná jste si mohli všimnout, že teda během víkendu se moc nedělo, moc nedělo nazýváme to na frontě, což bychom ani neočekávali, že by se dělo moc, anebo nedělo moc, což mimochodem je trochu zavádějící samo o sobě, protože stále umírají stovky lidí každý den, takže říkat, že se moc nedělo, No, není úplně moc dobrý ve skutečnosti, ale nezměnily se moc územní zisky či ztráty jak se na to koukáte. To, co je samozřejmě nejdůležitější v téhleté, v téhleté chvíli a kam směřuje většina našich očí, tak je tahletá oblast po tom, co bylo teda úspěšně, úspěšně obsazeno. Zajímavé samozřejmě je to, že jelikož v podstatě to stahování pracovalo, nebo jako probíhalo v podstatě několik týdnů, tak se podařilo stáhnout velké množství techniky a teďka, když když na něco narazí na nějakou techniku, tak no, vylovili, vylovili z nějakého potoka či řeky spíš říčky, vylovili BVP, vy, vy, sebrali tady nějaký protiletalový systém, tuším, že to byla S-300, zároveň, zároveň došlo k zajmutí Hindu, MI-24, ty, to jsou naši oblíbené vrtulníky, které, které používala česká armáda, než se nakoupili AH-1Z, tuším, že to tak je. A následně, následně, co se teda tady, tady na této frontě dělo, zase dochází především k tomu, že o, jak si, můžeme, jak si samozřejmě můžeme uvědomit, o, tak nějakou dobu trvá, než přesunete většinu dělostřelectva, takže v tuhle chvíli na, na, východ, na, na frontě klid rozhodně není, protože dochází k většímu a většímu množství přesunu dělostřelectva. Jo, což je samozřejmě docela důležité. Takže to znamená, že že teďka pozice, tady vlastně za řekou, ty pozice ruské armády, jsou značně ostřelované. Můžeme to vidět prostě, můžeme to vidět každou chvíli, že prostě jak dochází k přesunu dělostřelstva, tak skutečně tady začínají, tady začínají být nějaké ztráty. Zároveň je ovšem ovšem super důležité super důležité to, že je nutné ne, ne, nejenom přesunout to dělostřelstvo, ale zároveň musíte přesunout munici, muničáky. Je to prostě, nějakou dobu to trvá. Z toho důvodu třeba právě máte ten důvod, proč, uh, proč, jste mohli, proč jsme mohli, uh, proč když se stahovaly vlastně ruské jednotky z téhle oblasti, tak sice došlo k nějakým útokům, ale nedošlo k velkým útokům proti ruským pozicím, došlo především k dělostřeleckým útokům a to kvůli tomu, že prostě. Nemůžete, nemůžete jen tak prostě naběhnout tam s armádou, když není pořádně krytá, pořádně dělostřelcem. A co tím chci říct, když, když to dostřelí sem, co je problém, nejsou pak krytý dělostřelectvem? No nejsou krytý dělostřelectvem za předpokladu, že máte dělostřelectvo na druhé straně a na to už to vaše dělostřelectvo nedostřelí. No, to znamená, že vy musíte přesunout tak, abyste dostřel, abyste byli schopni udělat tu protidělostřeleckou dělostřeleckou palbu. Takže tady šlo o to, že nemohli úplně jako naběhnout na ty stahující vojáky, ale zároveň aspoň nějakým způsobem mohli střílet. Ale bylo by docela chyba tam jen, jen takhle tak naběhnout, nebejt, nebejt, pořádně krytý. A to, co to, to, co to, znamená teďka, je, že skutečně teda dochází k těm útokům tady. A tady máme asi jako nej, nejdivnější zprávu dne, nejdivnější zprávu dne a přijde mi jako podezřela, Zásadně a to je, že starosta města Olešky naznačil, že ozbrojené síly Ukrajiny vrátili město pod kontrolu ukrajinských obrozbrojených sil. Informace jsou předběžné a jestli jsou pravděpí, znamená to, že jsou ozbrojené síly překročily Dnipro a jsou na levém břehu. Jako, jako, nemyslím si... Jako takhle, myslím si, že je rozhodně možné, myslím si, že je rozhodně možné, že partizáni udělali nějaké věci, udělali nějaké akce a tak dále. Myslím si, že je samozřejmě možný dostat tu a tam nějakého vojáka přes břeh jen tak, abyste prostě narušili tu, narušili tu situaci. Ale nevím, no nevím, nevím. Jsem si velice jistý, jsem si velice jistý, že je... Téměř sebevražedný, posílal tam větší množství vojáků. Jako do té míry, že prostě překročit, překročit tu řeku by bylo sakra nebezpečný, Posílal tam obrovské množství vojáků by bylo sakra, sakra nebezpečný. Martě, ráno byly na Twitteru hromady videí a uh, jednotek na Gumových čtunech jedoucí přes řeku. Hromady. Jako viděl jsem, viděl jsem ještě to, psali o, tom, psali o tom tady i v tomhle článku zprávy z bojiště po dobití Chersonu Ukrajinci zřejmě překročili Děpr. Jakože je to, otázka je, co se s tím dá dělat, protože jako jet klasicky, klasicky, on není obrovský problém dostat někam pár vojáků, problém je dostat tam pár vojáků a zajistit to, nebo jako i velký množství vojáků a zajistit to. Jo, že, že, prostě můžete udělat nějaký útok, ale pravděpodobně se bude vracet zpátky. Jo, jakože není to, není to tak, že to nejde udělat, jenom pokud, nemáte pokud nejste schopný zajistit zásobování do toho prostoru, tak tam nechcete pravděpodobně zůstat. No to je asi to. Takže rozhodně si myslím, že dává i smysl zkoušet dělat nějaký sabotující akce nebo minimálně vystresovat vašeho protivníka tím způsobem, že se občas někam objevíte. Hádám, že to dává smysl, jako udělat takovouhle věc, ale nakonec vaše armáda stejně jak jede na zásobování. Jo, pokud nejst, nemáte tu armádu zásobovanou, tak ta armáda jako tam nebude dlouho. Takže pokud, pokud se jenom přivezli prostě tři zásobníky každej, aby udělali nějaký rychlej výpad, aby udělali prostě nějakou sabotáž, aby se někde ukázali, aby prostě vystresovali protivníka, to jde udělat? Jo, ale byl bych, byl bych sakra překvapený, jakože že bych, jakože se těším na ten dokument, jo, o tom, jak, jak překračuju, že jestli skutečně se jim podaří tady přes tohle to dostat, zabezpečit pozici a zazásobovat tuhle tu pozici, jo, aby jí byli schopni držet a pokračovat s ní potenciálně dále, jo, tak jako, tak mám pocit, že nás čekají skvělý dokumenty za pět let, jo, protože to bude, to bude epický, jo, tyhle, ty, dokumenty o tom, jak se dokázali dostat přes Děpr a jak to dokázali naplánovat a udělat, protože OK, jako jestli, jestli, to, jestli to dokážou, tak tak fakt nevím jak. Jo, protože protože to, by, to by nemělo být skoro možný. Jakože, protože vy potřebujete zásobovat armádu. Nemůžete jí prostě nechat bez, bez munice a bez jídla a bez dalších zásob. Samozřejmě jídlo potenciálně by mohli získat v té vesnici, ale jako i tam pak budou muset přicházet od zásoby. Prostě ty zásoby od musí přijít. To je, ta, to je ta důležitá věc. To se nedá, to se nedá oddiskutovat. Takže jsem trochu skeptický. Říkám, je to, je to rozhodně jako možná věc, co můžete udělat. Nepopírám to, že mohli překročit tu řeku a že tam mohli něco udělat. Ale byl bych sakra, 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 sakra hodně překvapený, kdyby to byli schopni nějakým způsobem prostě držet a zaz, zaz, zazásobovat. Jo, jako, a geolokace záběru se aktuálně řeší. Jo. Jako, takže tady máte, tady máte teda, uh, námořní přejíždění. Tohle to vypadá teda, vypadá zajímavě. OK jako možná, možná, se teda dozvíme víc. Uh, jinak, co se, děje, co se děje na dalších místech fronty, uh, pokud nás to může, může docela zajímat, tak uh, jak občas se tady promlouváme o Bachmutu, uh, což, je, což by měl být sakra. Já jsem ztratil Bachmut, tyjo. Naštěstí Ukrajinci, ne? Takže, takže dobře. Tyjo. Tady měl být? Kam jsem ho dal naposledy, tyjo. <laughs> Že by měl být? To já normálně, normál, fakt jsem slepej, asi v tomhle případě. Uh, Jo, tady je, Sakra. Já se omlouvám, já se omlouvám. Uh, omlouvám se za ztrátu Bachmutu krátkou. Uh, momentálně momentálně tady se skutečně zase nezdá, že by se to nějak extrémně pohybovalo. Jo, můžeme vidět, že, je docela, docela uh, ruské síly mají v tomhle ohledu docela problém uh, dostat se dál. Uh, zdá se, že ta, ta, fronta je tady na nějakou dobu zaseklá. A uh, odstřeluje se dělostřelectvem vážně hodně. Uh, co my víme, tak tady by mělo být skutečně jako největší množství koncentrace, koncentrace dělostřelecké palby z celé fronty. Pokud nepočítá jako z ruský strany rozhodně. Takže tady, tady je... Uh, tady tohle je velice drsné, ale Ačkoliv je to skutečně ten nejvíce koncentrovaný momentálně ruský útok, tohle to je ta nejsilnější ofenzíva, která je z ruské strany, tak skutečnost je ta, že se věci nehýbou. Jo, to, je, to je momentální situace. To, co je mnohem zajímavější situace, je uh, vlastně tohle. Svatové. Svatové uh, je důležitý především právě kvůli tomuhle, uh, kvůli téhle silnici, o kterou se momentálně, momentálně P66, se neustále bojuje. Občas se dokáže právě Ukrajinci, občas si tady udělají selfiečku a zdrhnou. To je ve skutečnosti důležitější, než se může zdát, protože, protože jsou schopní občas držet tu silnici, ale vždy na ní střílet. Jak to znamená, že pokud chcete něco přesunout ze Svatové do Kreminy a z Kreminy do Svatové, tak ta silnice je v podstatě nepoužitelná. Protože, protože nemáte, nemáte absolutní jistotu, což v podstatě. Tady znemožňuje nějakou dynamičtější pohyb potenciálně útočících sil. Protože to, co mají uh, ruské síly, většinou ve zvyku, jakým způsobem útočí, tak je, že uh, mají uh, samozřejmě několik, několik různých několik různých míst, kde mají, kde mají nějaké svoje ozbrojené složky a následně mají silnější ještě ozbrojené složky v záloze. A tam, kde se něco povede, třeba když budete mít tady útok a odrazili by Ukrajince, jo, tady z tohohle toho nějakého směru, tady by odrazili Ukrajince prostě, dostali by je, takže by, by je oslabili a tak dále a mohla, možná by chtěli vyrazit za nima. Takže chtějí vyrazit za nima, tak mají právě tu další připravený tady ty zálohy, který vyrazejí za nima. No akorát, že problém je v tom, že ty zálohy mají právě buď v té kremně, anebo teďka v tom svatové. A za normálních okolností byste je lehce přesunuli po té silnici a napadli byste potenciálně ten oslabený, ten oslabený bod. Takže třeba tady, že by je odrazili, tak by rychle vzali ty jednotky ze svatové, jednotky z kreminy, napadli by to, možná by dokázali se prorazit, možná by zabrali zpátky izium, nebo já nevím. Prostě mohli by něco takového udělat. Když seberete tuhle tu silnici, tak v podstatě Oslabíte ty možnosti protiútoku, když, jako, když, uh, když znemožníte prostě lehký dynamický pohyb těch jednotek mezi, tě, mezi těmi městy. Takže v tomto případě to skutečně sabotuje věci. A Ukrajinci teda se pídělkujou, blíž a blíž k těmhle těm městům. A to, co je, to, co je, další důležitá věc, tak je samozřejmě tohle, a protože jak se zdá, tak momentálně, momentálně ty síly, které byly nasazené právě v, tom, v té chrnsonské oblasti, tak se potenciálně zdá, že by se právě přesouvaly do Meliotopolu a následně, následně by mohli chtít směřovat, udělat nějaký, nějaký útok na, ten, na to záporožně, takže na tohleto, na tohleto hlavní, hlavní, město tohoto, tohoto, regionu, téhleté oblasti. Ale, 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 a teďka tady přijde ta, teďka tady přijde ta důležitá věc, že nejvíc, nejspíš předpokládáme, že podobně, podobně to bude vnímat právě ukrajinská armáda, bude přesunovat tedy své jednotky tady někam, a potenciálně se tady očekává, že by se otevíral nějaký ten další v podstatě vektor útoku. Protože my nepředpokládáme, Jakžkoliv zase, viděli jsme teda, máme tady nějaký informace a tak. A zase budu absolutně překvapený, jo. Neříkám, že to je nemožný, říkám, že jenom bych byl absolutně v šoku, kdyby se to stalo. Kdyby, kdyby nepředpokládáme, že by se skutečnost šlo tímhletím směrem, což by bylo jako samozřejmě zajímavý směr, který mít, nepředpokládáme, že by se šlo tím, tímhle, nejvíce předpokládá, že by mohlo dojít k nějakému posílení posílání nějaký potenciálně buď vektor právě na ten Melitopol anebo Mariupol. Že by mohlo dojít k tomu, že by, že by tady Ukrajinci zautočili tak anebo tak. Což jako v tuhle chvíli, v tuhle chvíli je docela zjevný místa, kde by se dalo zautočit, takže to je otázka, zda by to udělali. Zároveň ale ruští blogeři, nesmíme zapomínat, který ve skutečnosti ty, ty, ty army blogeři, ty military blogeři, nejsou, nejsou informačně vlastně úplně špatný, Jakože to, co jsme zatím viděli, protože oni, no. oni varovali, oni varovali ohledně, ohledně útoku v, v té charkovské oblasti, oni říkali, že by mělo dojít ke stažení z oblasti a momentálně řvou, že pravděpodobně Ukrajinci chystají útok na Meliotopol. Jo, to je, to je, to co momentálně jako říkají. Jo, takže možná, že to, to, je to, co teďka řvou prostě ty, ty, blogeři, že se obávají tady tohoto útoku. Takže to je, jako, možná, možná bychom je mohli poslouchat a vidět, co se tady stane. Samozřejmě, pokud přijdou ty posily, tak je, tak, je, tak možná tady můžeme i očekávat druhou věc a to je, že, že tady budou dva třeba dva útoky, a že to bude znamenat, že zaútočí tady, oni koncentrují ty síly sem a najednou prásk a zjistíte, že se, že se běží na Mariupol že to v podstatě bude prostě bude jen způsob, jak koncentrovat, jak donutit ty síly, ty síly, koncentrovat. Což teprve uvidíme. Já jsem, já jsem hodně zvědavý, samozřejmě tohle by bylo, tohle by bylo velký. Aby bylo jasný, tohle je zcela, jakože kdyby se dostali, kdyby se dokázali dostat k tomu Melitopolu, tak to je, to, to, se nedá vyjádřit, jak moc velký průser by to byl. Jakože pro, pro, pro ruský síly, protože by dokázali odříznout tenhle ten prostě pozemní most, jak se tomu říká do, na Krym. To v podstatě znamená, že kvůli poškozenýmu mostu tady, tak v podstatě se najednou, jsou najednou odříznutý a hladoví a stávají se v podstatě potenciálně jako velice ohrožený síly na Krymu. A jako ale zásadně ohrožený síly na Krymu. V podstatě že z toho máte najednou Kherson dvojku. Jo, takže Tady jde, tady jde, o to, že oni jako ruské, ruské, síly rozhodně nemůžou přijít o tohleto. Jako rozhodně nemůžou přijít o tohleto a protože potom, potom už by to byl trochu problém. Jako ne, v, žádném případě, v žádném případě by to neznamenalo, že uh, jako Krim, Krim je v tu chvíli obsazený a tak dále. To je hodně daleko od toho, ale máte najednou otevřenou krvácející ránu. Jo, máte najednou místo, kde nemáte prostě stabilní situaci ani náhodou. Jakože hodně, hodně nestabilní situaci tady v tu chvíli máte. Takže byl by to, byl, nebyla by, nebylo to žádný jakože instavin, prostě všechno je v pohodě, jenom by to bylo prostě Strácíte, jenom tady ztrácíte, nic nezískáváte v tu chvíli. Což by bylo velice bolestivé. No, uvidíme, jak se ty věci budou vyvíjet. Samozřejmě informace nemáme. Já jsem strašně zvědavý na tohle. Doufám, že to jen tak nevyšumí ta informace, že se třeba dozvíme něco, protože mnohdy jsme dostali, jako pamatujeme si, kdy prostě člověk dostane nějakou zprávu a tady se děje tohleto, tady se děje tohleto. A pak není žádný závěr, že není žádný prostě nic. Prostě jenom to byla zpráva, kterou se, která se jednoho dne objevila a tím to končí. Takže doufám, že tady tohle to bude trochu, uh, jakože k tomu aspoň dostaneme víc informací, jako jo, jeli jsme tam jen tak ze srandy, aby jsme si udělali srandu z Rusů, anebo nebo prostě byla to, byla to úspěšná, neúspěšná operace, nebo nevím. Nebo prostě skutečně byli schopní tam udělat nějaký místo, odkud pak budou útočit magicky.